Ahoj, Epicam, hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings. Že to ale bylo dlouhé obléhání tady tohohle sídla strážců jihu. To jsem zase trošku přehnal s tou pauzou mezi díly. Ale pojďme rychle do toho, ať toho stínem co nejvíc. My máme Kavatamuna a Amose. Co pak máme za zvláštní jednotky? Máme tady koslivýho obra, škorpiona, rakev duší, máme tady katapult ječící chlebek, to je tak skvělý název normálně. To je úplně skvělý název, to se mi strašně líbí. A máme tady pohřební slídily, 4 regimenty dohromady, paráda. Jo, já si myslím, jak to vypadá. Jo, tam je ta, není to ta mapa zvláštní, já si tak vybavuju, není, jiná, ok, to je něco jiného. Jo. Skupinka zde, nalákat je, vyrazit z lesů. OK, vyrazit z lesů zde a zde. Problém je, bude udržet celou tu jejich armádu, protože jich je hodně, aby se drželi. Uvidíme. Ono záleží tak, jestli budou útočit, anebo ne. No, občas ten obránce útočí, občas ne. Jenom 5, tak to rozhodně zkusíme štěstí. To teda rozhodně, no proto, to už jenom 13, 13 je lepší než 5. Určitě. Ten most tady. Jaj, jak mě štve, že tyhle prvky nezakomponovali do bitev. Jaký totem tady, hezké. Ej, hoří. To je jejich město. Dobrá, jak to uděláme tedy? No, ten les je dost... les, to tady takový ty... Ale do něj nám přijde posila, Amos nám tam přijde. Dobrá, jelejte se. Kliďte se mi z očí, já si vás postupně budu vyvolávat, mý drazí. Katapult... Katapult, oni jsou všichni katapulti, to je hrozný. Ale vy máte největší dosah, že jo? Ne, počkej, rakev duší má kolik? 440, ulala, a kolik máš ty 300 pádio? A ty máš 380, dostřelí tě všichni za ty jejich hranice. Hele, tebe posuneme. Ty máš nejvíc, tak to je v pohodě. Vás necháme takhle, dobrá. Hezké. Měli tam nějaký velký, jo, asi úplně ne, ale stejně uděláme naši klasickou střídačku regimentů. Tak. U šapty střelecký nemáme. Máme ale vás. Děláme tak asi. Skrytý jsou, dobrý. Zde dáme koslivce, kdyby náhodou jakože napadlo to tady takhle projet na obra. Jakože sebevražedně nějaký jako útok. Štíra můžeme taky schovat. Škorpiona. Vás dáme... Počkej, tebe dáme semhle. Proč on sakra nemá nějakou speciální schopnost jako zavrtat se do země? Jenom na efekt třeba, jo? Jako, že zavrtat se do země a pak rychle vylíst a... Jako, byl by to stejný princip jako exploze. Ty kouzla, jo? Exploze. Že on by se zavrtal, rychle by se zase vynořil a... odhodil by všechny ty vojáky z toho regimentu. To by bylo super. Bych měl vždycky takových nápadů na těch jednáních a setkáních těch vývojářů. Vždycky jak si domlouvají teda, co tam dají, co tam bude a... vždycky bych měl takových keců šílených do toho, že by nestačili zamítat všechny ty blbý nápady, který bych já měl. dobrá, a co nám tady zůstalo? Vůz.
My, a jo, abyste nám zůstali. OK. Vás dáme sem zatím teda. A vůz... Ten vůz je takovej strašně plonkovej. To mě jako nepá úplně... Uděláme, bude tak jako kroužit kolem pak. A já myslím, že to je vše, že? Vše. Takže zahájíme bitvu, zapauzujeme. Oni budou útočit, protože my k tomu donutíme našimi mocnými katapulty. Soustřeďte palbu na tyhle sauří kopíníky, kteří jsou příhodně ve dvou regimentech na jednom místě. Když nám dorazí posily, my se podíváme. O, na ten luk, to je boží! Prásk! To jsou fakt lepky. Nejhorší je, že oni jsou strašně rychlí, totiž ty parchanti. To je na tom to nejhorší. To je na tom to nejhorší. Odhalili mé skryté jednotky, jak si to vůbec dovolili? Ušapty byly odhaleni. Jenom jední ušapty, zajímavé. A slídilové byly odhaleni. Hele, kolik máte rychlost vy? 70, kolik máte rychlost vy? 74, ulela. Počkej, šlo by to nastavit jako tak. A už se o vás nebudu starat. Bum, bum, bum. Co to tady je? Jízda chladnokrevných. Má jízdu letectvo, tady má. To není dobrý. Kouzelníků, můj mocný kouzelníků, zbroj z... Sešli to na ně. Pál! Zkus pálit na tohle. Palte na tohle. Palte na ty skinky. Protože ty budou docela problematičtí. Tak, jasně, vy jste vůbec... Co? Vozy? Jo, aha, okej. Vy jste vůbec nerespektovali mé příkazy jako ostatně. Co? Jako ostatně. Vždy. Co jsou kopíníci? Ne, sauří válečníci. Běž do nich. Vy se postavte sem, a vy... Oni jsou strašně rychlí, ty sauři. Vůbec nemáme čas skonsolidovat naše síly. Naše mocné síly. Tak, velení, vzbuzovat hrůzu, velení. Velení je mi tak nějak úplně asi jedno v rámci saurů, protože... Jo, počkej, on nemá dosah, sakra, tak to počkej. Pal teď. Před. Ajajajajaj, ten bude bolet. Pal to na ně. Ty to pal na ně, to je v pořádku. Tak. Vy... Vydržte, vy se rozeběhněte, protože to asi úplně nemá teďka cenu. Tak, vy se rozeběhněte na ně, ne, Ne, to bychom tady odkryli moc. Vy se rozeběhněte na ně, budiš. Tady se to řeže, to znamená, vidíte do nich. Vy se vykašlete na střelbu a jdete dovnitř a ten vůz je... Opět, jak ukazuje, úplně na prd. Střelci, soustřeďte palbu na ně. Zase zajel do toho špatného regimentu parchant. Dopředu! Sade Hekaru! Tam to perte, všechno to tam perte, tam je krásnej. Krásná zhrumáš. Jak to vypadá tady? Tady to vypadá tak, že jsme odhalili nepřítele. Ty máš
té léčební, ok, to je mi na nic. Jízda chladnokrevných, no, nehekarští, to není zrovna úplně nejlepší jednotka, která by se jim měla postavit, upřímně, ale hold se nedá nic dělat. Ty si dej tohle a zautoč na ně. Ty prosím tě, jdi někam bokem, protože tebe by to asi moc bolelo. A kde máme tebe? Tebe máme zde. A plus 8 velení, můžu vzbuzovat hrůzu, velení. Ale prdni to na ně, velení, zkusíme, uvidíme. Kde máme škorpiona? Tamhle, OK. Ušapty. Běžte, vyběžte na ně. Vyběžte na ně, nehekarší. Oh, rakev, jako fakt rakev duší budete otravovat? Ta rakev se nemůže rakev duší jen tak pro nic za nic, ale. Zkus pálit na ně. Au, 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 au. Náš borec není moc velký borec, náš borec není moc velký borec. Okay. Jejich borec je větší borec. Ale měli bychom to mít vyhrané, jenom zabít tohodle. Rakev duší dostává na kotel. To není hezký. Pojďte, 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 pojďte pomoct. Pojď sem. A ty musíš se držet tady, abys měl velení, sakra. Tak, vůz prostě nepopojel. To je skvělý. Vůz prostě nepopojel. Hele, pojďte sem. Palte na ně. Vy jste mý střelečtí. Kde máme střelce? Palte na ně. Tak. Pojďme se podívat, kde to hoří a kde to je špatný. Špatný to je, že tady máme půlku armády, kterou jsme zatím vůbec nevyužili, ale oni jsou tak na blbý pozici. Hele, víte, co využijeme? Využijeme tu jízdu, aspoň karskou jízdu, to bychom mohli využít. Pojďte sem, jezdci mí! A pojďte sem, slídilové mí, a pojď sem, škorpione, vy jste docela rychlí, co? Tak, rakev duší dostává totálně na kotel! To není dobrý! Obře, pojď pomoct. Chci stáhnout. Jaj, tady se nám to rozpadlo lehce. Palte sem, to je taková zhrumáž dobrá. A jo. Jo, tobě jsem zadal, ať jdeš pomoct, že jo, s nima. Ne, a on prostě nejde. Zapkat tohohle parchanta. Tak, výborně. Jo, on zaleze dovnitř, do té země a vyskočí, ale neudělá to ten efekt, který by se mi líbil. Jo, jakože vybuchne. To by bylo super. A. Tady nám jdou dva regimenty. A ty střelce, pojďte. Hele, škorpiona na tebe. Co mi to tady vraždí? Jo, ty strážci hrobek bojují furt proti tomu Stegadonovi. Ajajaj. Dobrý, ale to jsme vyhráli už. Za ty Tomb Kings je to takový jiný. Ty odlítaj. Kde máme tu rakev? Zničili? Ona asi odjela. Asi jo, není tady, anebo ji zničili. Co škoda. Ty hrdinové Saurů jsou strašně silní. To prostě hrdinové, ale šlechticové. Moji šlechticové si s těma nemůžou vůbec měřit. Ale co mě překvapilo, tak strážci hrobek, jak se držela ta pěchota, ta je dobrá, ta pěchota. To je hodně dobrý.
Nehekarší jsou dobří, ale není to pěchota určená pro frontový boj. Je dobrá, když prostě vjede někomu do boku, dozad a tak dále. A nebo na nějakou slabší pěchotu sama útočí. A oni nemají nějaký jinak. Nemají nějaký extra bonus jenom proti pěchotě. Vozy, jak se nám ukázalo, tak jsou zase k ničemu víceméně. Slidilové byly absolutně nevyužití, protože je tam mě odhalili už dřív v těch lesích, tak jsem uvidíme na ztrátách, jak se to projeví. Na ztrátách a hlavně na počtu zabitých, kdo se nejvíc činil. Tady prostě nemůžete moc spolíhat na ty šlechtice. Na hrdiny možná jo, na ty kouzelníky, ale ne na šlechtice. Pěchota je fajn, strážci hrobek, super. Proslulí kostlivci taky paráda. Šapty, slídilové, škorpion je fajn. To by možná zabili, ty kráso. Jo, to mi zabili. Do prkínka. Katapulty, pecka. Katapulty jsou peckový. Úplně nejvíc. Když se dostanou ke slovu. Ten jednoho zabil, přitom vůbec jako neměl rozkaz střílet, tak nevím, jako jestli přijel jedno z vlastních. Asi posádka jeho tlačili, najednou jim to ujelo z toho kopce a přijeli kostlivce, nebo já nevím, kde vzal toho zabitýho. Nehekarští jezdci překvapivě 33-54, zajímavé. Jsem ani nesledoval. To mě tak štve, že já bych si to mohl uložit do záznamu a koukat na to ze záznamu. To je moc časově náročný. Ale že chci sledovat všechny ty jednotky, jak se jim vede, jak se jim daří a tohle, a zase to už tak to mám zapauzovaný furt, tak ještě to furt ještě víc pauzovat. Obsadit. Výborně, tak. Frakce byla zničena nebo nebyla? To jsem nějak nepostřeh. Nebyla, že jo? Byla nebo nebyla? Nebyla. Sídla dvěma? Kde mají dvě sídla? Jo, mají tady dvě sídla. Sakra, jsem zapomněl. Tady. Pardon, další, to... Hele, neberte to jako akt války, jo? Berte to jako, že jsem si bral zpátky to, co je moje právem. Kalída verbuje, to je od tebe hezký, Kalído, že verbuješ, a Oftos, strážci jihu, dobrý, tohle sto, a Amose, to je fajn. Chámo, ty nemáš žádný ani ty, co máš, hodně nehekarských, nějaký strážce, slídili jezdce nehekarský, OK. Tohle je pro strážce nehekarský. Jasný, co to dávalo? Obrana. Vyrazíš na obranu Subatunu, tam budeme potřebovat armády, ale oni mám nějaký pocit klesli, ne? Třeba jejich velká armáda na 43, jo. OK, pocit, že teďka nic nehrozí od nich zásadního. A vydáme ještě nějakou tu růst, ani ne, nebo spíš vůbec ne, veřejný pořádek nepotřebujeme, neposkvrnění taky nepotřebujeme, obrana to taky teďka úplně asi není potřeba, zkušenost na vyrobování rychlou zaplňování strán to není špatný, náklady na stavbu 10% pro budovy, daňová sazba 5%, 5% je kolik? 10% je 8 a 5% je 4. Teda to je procento, 82, 41, OK. A minus 10% náklady na budovy. Já tady to už stejně moc, jako zas tolik stavit nebudu, takže doplňování armády. A verbování, no škoda, že tohle z toho nedostane taky ten bonus. Tak dobrý, to jsme udělali. 214 kanopy, to je, počkej, je tady něco, je tady nějaká, není tady žádná surovina, to je nemilé, je velice nemilé, zbraně, co já potřebuji, to je jedna z věcí, které jsem chtěl udělat, že mimo natáčení, meč truchlícího ohně, to potřebuju, nebo chci to, 200 kanopy, to je drahý, na co potřebuji kanopy ještě? Na probudit zvěstovatele, že jo? To už máme. Tohle, probuzení. U Sirenova legie z podsvětí, nehekarští válečníci, 200 kanopy, aj, to je drahé. Obřad. Rakev duší, za 13 kolaž.
Za 5000. Je blbé, že jsme přišli o tu rakev. Rakev byla dobrá. Rakvičky. Oni jsou dobří, ty... Éteričnost. Co znamená éteričnost? Kde to je? Fyzická odolnost 70%. Zranění způsobené nemagickým útokem je sníženo o tuto hodnotu. Ty krásu. To je masakrózní. Pam, pam, pam. OK. Fully barres. Počkej, já mám rakev duší u ní. Jsem úplně zapomněl. Chceme to dát tobě? Možná chceme, místo nich, že jo? Že jo, že jo, že jo, že jo, že jo, že jo, že jo. Bum. A pak jsem tam tudíž plánoval ještě něco jiného. Já si myslím, že jsem tam plánoval ještě něco jiného. Ještě něco jiného, třeba tohle. Necrosfingu, a to dám Kavatamunovi Necrosfingu. Co jsme ještě plánovali? Keprová stráž. Jo, já už verbuju stráž, tak to je dobrý. Pěchoty budeme mít až. Možná nějaký ty slídily. Jenže já už nemám... místo? A nebo rytíři nekropole. Olala, rytíři nekropole, prosím. To není špatný, ovšem, oni jsou až někde tady, ne? Jep, ty jsou, ne, moc jsem, jep, ty jsou tady, rytíři nekropole. A je špatné, budeme muset zpátky, to bude muset sem hled až. Se mi nelíbí zase, tak jo, tak jdeme dál. No to člověk takhle moc neudělá v těch jednotlivých epizodách, dílech, když je tam ta bitva. To já se snažím co nejvíc přeskakovat, i když ta zajímavá část toho Total War vždycky, ty bitvy, ale hold. V těch epizodách to zabírá moc času a... a armáda verbuje tady. A musíme si vybírat ty nejdůležitější a nejzajímavější, anebo pokud mám náladu, anebo mám přesilu a budu se cítit dobře, že jsem vyhrál. To je strašně blbý pohyb v téhle provinci. Co to vy naverbujeme, kamaráde můj? Pěchoty máš až, pěchotu nepotřebuješ. Nějakou nestvůrnou jednotku by to chtělo. Ušap ty máš taky. Čupojatl je součástí té součástí. Počkej, co je všechno součástí? Čupojatl, strašci jihu, kajak z Axlengsk. A OK, a co je tady? Co tady máme? Co tady máme? Co tady máme? Necrosfingu. Hele, já si vezmu asi Necrosfingu. Co vy na to? Vy na to asi nic moc nemůžete říct, protože to udělám dřív, než budete mít tu možnost. OK. Dej mi Necrosfingu. Je krásný. Tak. We will be done. Nebo it will be done? Asi it will be done. To dává větší smysl. Dobrá, tady zase pokladu, tady se zase pokladí. Chtělo by to se rozšířit asi trošku, možná si říkám takhle. Hranice posunout. Nemáme moc kam teda. Hačkej, jak jsme na tom proti ještěrům, co se síly týče? Uvidíme, anebo už jsme to prošvihli, už jsem to prošvihl asi určitě. Ne, neprošvihl. Přesila, mírná, těžká přesila. Agenti, fuj. Poslední obránci mě, Xalonpek přesila, dobrý. Mě zajímají, ještě nějací? Já to vidím i v diplomaci, ale tak, když už je to tady. Útok na posádku, ty parchante.
Misi se nezdařila. Jsme zajali málo zajaců. Jsme měli zajmout víc zajaců. Co máme za mise? Jedovatá sůl, pramení a tohle je blbá mise. Vždycky kterékoliv z 9 knih, jasný. Podepiš dohodu o neutočení z následující frakcí, jasný. Kanopy. Na začátku kola měj alespoň 250 kanopy. Jo, na tato quest jsem šetřil to kanopy. Už vím. Sakra. No prkínka. Odpověz své královně. Tak, co ti dáme, královno? Kolik máš level? 17. Ty máš ještě čas. Na... Ty máš čas. Budeš sbírat kanopy? Já asi nemyslím, že by měla sbírat kanopy, ale možná by měla mít kostlivý vůz. Hele, co vy na to? Jako určitě by měla mít nekrohada. Tak až na vůz, dáme jí nekrohada, až bude na 18. To je jasný. Jízda. Kostlivé lučišníky, rytíře nekropole, nehekarské jezdce. Co ty máš? Rytíře nekropole a to je všechno. To si ti moc nehodí, co? Ušapty nějaký. Něco na ušapty. Máš tady ušapty. Ušapty, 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 ušapty. Hierotitán a ušapty. Tohle. Ty máš hierotitána. Vidíš to. Neříkej, že nemáš. No nebudu křičet. Prosím tě, proč bych křičel? Hele. Já ti nevím. Kalido, ale ty potřebuješ doverbovat. Co vy tady s těma armádama? Hoši, vás musím taky porazit. Citadela soumraku, to bude dobrý. Oni mají Nagašovu knihu, ty musíme porazit. Problém je, že jakmile porazíme, tak tyhle s těm se to přestane líbit. Nebo my se jim přestaneme líbit, spíš tak. Určitě, dej to sem, díky. Tak, ty sem dej tohle. Co pak to máme? Jasný, zbraně zbroje. Zbraně zbroje za 1000. Král Amose. Králi Amose, pojď do... Sem, pojď do sem a... Ty máš kolik level? 4. Ty... Asi nebyš úplně nejlepší... Jouda na to provést, nejseš, že jo? Takže... To neprovedeš, bohužel. Jo, to je všechno. To je vše. Více toho se nevleze do tohle kola. No. Můj spojenec byl napaden. Ica. No, to je tak naprd, že se nemůžu hejbat, že jo, tady. A nemůžu se podívat na nic. A tohle tak pitomej systém. Teďka co mají udělaný. Když vás někdo takhle povolá v rámci toho jejich kola. Že se nemůžete podívat na nic. Má cenu, kde je Ica? Ica je tady, ne? Myslím, že jo. No, takže budeme pod útokem dvou ještěřích frakcí. Což se mi moc jako nechce. Otázka je, můžeme tomu zabránit, abychom nebyli pod útokem dvou ještěřích frakcí tady, protože ty vztahy se zhoršou permanentně. Na druhou stranu, když budeme pod útokem dvou frakcí, tak budeme čelit hrozby takhle a musíme tam přesunout armády, to znamená opozdí se zisk Nagašových knih, nebo opozdí. Ona je tady ta Nagašova kniha, že? Ona jí má Ica, že? No to je to, co teďka nevím. Já vím, že tady, no, kdybych to odmítl, zrušíme spojenectví, tím je naštveme, tím si zajistíme případně horší vztahy a případnou válku. A můžeme zautočit teda na to sídlo. Horší je, že tím naštveme tyhle, takže budeme jedna frakce, druhá frakce, třetí frakce, ze třech směrů, což je naprd. Dobře, vezmeme to. Tady je kniha. Že jo, to je kniha. Nebo není, ne, to jsou proudy, tady je kniha. Shit, já myslím, že tady. To jsme potom, to jsem potom. Tady je kniha až. A ta je zase pohyblivá. Shit. Pohybuji, kde se v kampani, dole v kampani. Nice. Zničení frakce, ten quest už asi neudělám. Spojili se proti nám. Kdo, kde, jak, proč?
Tihle? Spojujte se s kým chcete. Ty jsi byla zrušena, jasně, bohužel, poškodit rad by se ti povedlo, kritický neúspěch. OK. Ono to je na jejich území, já myslím, že to je součást měst. Jo, tohle jsou... OK. No to je jedno, budem se jim muset stejně probojovat. Jak jsou na tom tady s tou obranou? Gvakmolský kráter. Obrana nic moc. Obrana nic moc. Immortality and power. Unlimited power. OK. Zase klid. Zase v klidu, jo? Zase v klidu. A kapacita jednotek Nekrosfinga. Můžeme navyšovat kapacitu jednotek. Vítejte u ASMR videa z Total War Warhammer. OK, 10 zbroj, průrazné zranění. Co ty jsi zač vůbec? Jsi bojovník, nebo jsi kouzelník, nebo co jsi za? Necrotect, to je skvělý, to toho vím hnedka. Místo výrobce hadů, hrdina, Necrotect. Ty nic nemáš? My nic nemáme ani. Vem si tohle, prosím tě. Vem si třeba odolnost vůči ohni a lehkomyslnost. Asi lepší než nic. Útok, dáme ti to. Tak, dobrá. Já přemýšlím, že bych za ně zautočil, že bych jel do obléhání a... kde je ta Kalída? Jo, aha, Kalída je tady. Jo, tohle bude teďka nebezpečné. Počkejte, tak uděláme prvé tohle. Protože když tady budou mít armádu... Jakože mají, ale to je jejich... co tady dělá? Pekli se až tady. Ještěři je napadli, protože se bránili jejich agresi. Takže... Oni se bránili. Are we the baddies? Jsme ti padouši? Jsme ti padouši asi. My se přidali na stranu padouchu a tím se z nás stali padouši. Ajajaj, dobrá. Ještě rychle tady něco teda... Tenhle verbuješ jedno kolo. Dobrá, tak já budu muset poslat jeho. Vyrazíme... To není úplně dobrá armáda jako na boj proti tomuhle, co tady má, prastarýho Stegadona, Kroxigory, to je armáda, ale jako asi dobrá, ale musíme to udělat hned, než naverbuje. Dobrá. Tak. Jako útok na hradby s touhle armádou nezvládneme. Obranu při jejich útoku proti útoku zvládneme, si myslím. To je jedna věc. Ještě v rychlosti, protože už jsem. Já jsem říkal, že to bude mít jenom. Sám jsem si říkal pro sebe, že to bude mít jenom 30 minut, ale epizoda. Už jsme na 34. Velmi. Tři kola! To jste se zbláznili, ne? Vy mi dáváte teda. Dobrý, hele, to je všechno. Paráda, jsme to stihli. No, stihli, nestihli, ale rychle jsme to teďka odklepli. Takže, to je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Toon Kings a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.